Stričku. Stričku kořeličku, řekni nám takovou tu hambatou pohádku. Hovno, hovno. Ano, o tvém životě, stričku kořeličku, smrďáčku, syričku. Prosím, řekni nám takovou tu roztomilou pohádečku o tvém životečku, dojemnou a přesto veselou. Jujky, jujky, stričku. Inu, tak dobrá, ty buste jeden, ale nebudeš to říkat babičce, že jsem ti řekl pohádku. Tak, špekaté děti, vy tlusté larvy, to bylo tak. Když jsem potkal babičku, ještě nevěděla, že mám doma zaječí pazourek. No, babička se divila, pazourky nemám ráda, když ho našla, ty nemám ráda. Jenomže nevěděla, že kouzlí, že umí kouzlit. Věř doprava, umí kouzlit i doleva a vykouzlil nám spoustu nových popelnic. A babka řekla, ty dětku jeden smradlavá. Protože už se pelášila pryč a já jsem ti za sukní zaprášil. No to je pičovina. Víte děti, tlustý špeky. To byla úplná píčovina, ne? To byla pěkná pohádka.